Vážené dámy, vážení pánové, prezident republiky dnešního dne jmenoval podle článku 62 písmeno A ústavního zákona číslo 1 z roku 1993 sbírky Ústava České republiky pana inženýra Andreje Babiše předsedou vlády. Podle článku 69 Ústavy České republiky je potřeba, aby předseda vlády nyní složil do rukou prezidenta předepsaný slib. Vážený pane předsedo vlády, přečtu vám nyní znění slibu a prosím, abyste slovem slibuji a podáním ruky prezidentu republiky tento slib vykonal a podpisem jej stvrdil. Slibuji věrnost České republice. Slibuji, že budu zachovávat její ústavu a zákony a uvádět je v život. Slibuji na svou čest, že budu zastávat svůj úřad svědomitě a nezneužiji svého postavení. Vážený pane premiére, dovolte mi, abych vám ještě jednou blahopřál k jmenování předsedou vlády České republiky. Do vysokých stromů bije blesk, a tak byste si měl obstarat nějaké nové uzemnění. Ale v každém případě bych vás chtěl připravit na to, že velká část českých médií ještě dále zvýší svou nenávistnou kampaň, kterou vede proti všem, kdo jsou v této zemi úspěšní. A vede ji prostřednictvím komentátorů, kteří píší o všem a většinou nerozumí ničemu. Dovolím si dát vám jedinou dobrou radu. Ignorujte je, nevšímejte si jich, nenechte se jimi otrávit a řiďte se dvěma věcmi. Jednak úslovím mého dobrého přítele Pavla Dostála, který řekl, s domovnicí se nediskutuje. A za druhé krásným epigramem polského satirika Stanislava Jerzyho Lece, který zní, nezlobte se na trpaslíky, že vám okopávají kotníky, oni výš nedosáhnou. A s touto dobrou radou vám přeji mnoho úspěchů ve vaší práci ve prospěch České republiky. Vážený pane prezidente, děkuji vám, že jste mě jmenoval předsedou vlády České republiky na základě ústavy České republiky, na základě výsledku parlamentních voleb a těším se na naši spolupráci. Taky vám děkuji za to, že jste vyhověl mé žádosti a budete jmenovat vládu, kterou navrhuji již 13. prosince, to znamená den před velice důležitou Evropskou radou, která na úrovni premiéru Evropské unie a prezidentu bude projednávat velice důležité věci pro naši zemi, hlavně pro bezpečnost našich občanů, a to je migrace a Brexit. A my v migraci máme úplně jasný názor. A my si myslíme, že naše země by měla být aktivnější a měla by navrhovat členským státům Evropské unie a Evropské komisi řešení ilegální migrace. A to řešení je boj proti pašerákům. Proti pašerákům, kteří rozhodují, kdo přichází do Evropy a vydělávají miliardy euro. Takže chceme být aktivní, nechceme jenom kritizovat, chceme navrhovat.
Dále jsem vám dal návrh menšinové vlády. Menšinové vlády proto, protože po volbách většina tradičních stran vlastně odmítla s námi spolupráci, ale nicméně my budeme pokračovat v těch jednáních a připravujeme programové prohlášení a určitě oslovíme od 18. 12. každou stranu v parlamentu a budeme navrhovat buď podporu nebo toleranci. Naše vláda může mít výhodu v tom, že bude jeden tým, že budeme bojovat proti korupci, proti klientelismu, nebudeme se hádat na veřejnosti jenom za zavřenými dveřmi, nebudeme si skazovat přes média a budeme skutečně pracovat pro naše občany. Chceme spolupracovat s kraji, s hejtmany, se starosty, budeme chodit mezi lidi. Česká republika si zaslouží se vrátit na špičku Evropy, tam, kde jsme byli za první republiky. A to je velice důležité. Já osobně se těším a naše vláda bude chodit mezi lidi, budeme jim naslouchat a udělám maximum pro to, aby naši občané, naši lidi se měli líp. To slibuju všem. Děkuju. Tak a teď se přesouváme k pultíku. Ja? Tak.